Tak to je zma... No nevadí, tam asi budeme se prostě donejít, no, jako když nás tam nepustí, tak jako co už, no. Teď bychom mohli doleva v podstatě, jo? A měli bychom být... Pak by to mělo přejít, kolem, za tím potokem by to mělo jít přejít. Doleva to jde, ano. Sem provadáme. O, ty vole. Ty vole. Tak tady si asi moc teda nepolepšíme. Tady se asi moc nepomohl. Tady to vypadá, že vlastně tady za tím by to šlo projít, za tím kostelem. Jo, jo. Nazdar, nazdar, my to jedeme jak kdyby ze zadu, poslali nás doprava, tak to snažíme se tam dostat paralelně. Jo, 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 on mě říkal právě, že tady už je, tady je fakt, že není nikde zaparkovat a je tam nějaký most, já nevím, Milinský nebo co to říkal. No. Takže to je ale tak kilák a půl a tam, že je možno zaparkovat, takže to je nějaká štreka za z druhé strany. Ale každopádně samozřejmě vrátit se nedalo, že když už jste byli tak daleko a já vás tady počkám, já jsem lišák na té stojnici a už mě tady začal pomáhat, jo? Jo, perfektní, takže my to zkusíme, kde se podaří, tam to prostě zapichneme a dondem. Jo, to tu je jedna velká spouka, to vedle auta, kontejnery a tady se nedá, no, to je síla. Jasné, jasné, tak jdem hledat to místo, dobrý. Dobrý, tak jo, zatím. Tak jo, zatím. Čau. Auta. Tak projdeme kilometr, když tam, to je jako co, to je 10 minut. Se tady něco někomu blokovat, prostě přijest on ty šuky. Pobereme batohy, pilu. No jo, to pěkný cerk. Počkej, jak jsme tady. Tady by to šlo teoreticky drobně. No ale jestli tam ale... bude, jak slyšel, víš, tam bude místo na ten park. Bude teď nás to vede v podstatě po té hlavní. A tam vyjedem taky potom nikam, ten nám tam byl. Jo, ale dívej se, tento tady stejně teď blokne. Jediný, co mi teď napadá, tyjo, tady vlevo, jak stojí ty auta. Mhm, no, tam má je zrovna ta cesta, že to jde projít. No jo, ale jestli tady to auto, jestli tam něco pichne, víš? Tak mám vylíst, nebo? Ty, nebo to hodíme tady... Neprojedem, že? Tam byl kontejner, myslím, že tam zůstal, jo, hasiči tam byli. A tady vlevo bychom to mohli hodit? Jak stojí to auto šedý? To mi to vyšší? Zaparkovat, jo? Jo, jasný. No a to patří k faráři, tak tam, když se, jak jsou ty lidi, no. No, tak se jich zeptejte, jestli tam můžete zůstat stát, jinak tady tou cestičku tam zajedete. Super. Perfektní, děkuji. Díky. Já tam zrovna vyskočím a je to. Telefon ti dám sem. Jo, tak to by bylo optimál. Já myslím, že tam by neměl být snad problém, dívej, tady je chůra lidí, jo, by to tam rovno fukl, ty jo. To tady dám, no. Já to hodím vedle, ještě kousíček vedle něj. Jo, to půjde. Já myslím, že to půjde. No. Ale, víš co, já to hodím přímo nad pedo, tak to se...
tady vyklízí z toho dvora. Střešní latě by měli přivést ke kostelu někdo, že nevíjou kdy, tak jak tam uvidíte něco, tak... Střešní latě, že by měli do kostela zaparkovali, že to mělo dovíst, ale nevíjou kdy. Ještě nedovezli, ale tam už jednou dovezli nějaké. A že mají ještě dovést, ale nevíjou v kolik, jakože. A už tam jako nejsou.